Vědma přirozená Člověk jeden se oženil a vzal sobě ženu z druhé vsi. A v jeho stavení zůstávali taky ještě otec, matka a mladší bratři. Když pak jeho žena byla v jiném stavu, tehdy řekla jemu tchýně. Přivezí ke mně do kouta, já sama bydlím ve stavení. A on tak učinil. A když pak už nastala ženská práce, vyšel ven ze stavení a díval se tam oknem. A co byste mysleli? Tchýňa vzala provázek a natáhla jej přes světnici křížem, z koutka do koutka. A děťátko už za leželo a plakalo. Tehdy ona chvězla a děťátko ze za kamní vyskočilo. A potom provázku běželo sem tam a zase za kamna. Muž viděl, že se tu něco čardovského provozuje a rozzloben vešel do stavení. A teď, ženo se oblec, pojedem domů, Chýně mu to všelijak chtěla rozmluvit Ale on stál na svém Ne, pojedem I jeli Na cesti bylo jim přes potok jet On zastavil Vstaň, ženo, z vozu A žena vstala Rozvin dítě a polož na zem Ona nechtěla Tehdy on jí byčem I musela dítě rozvinout a na zem položit Pak přejel vozem se ženou přes potok A teď hvizdni Žena hvizdla Až dítě se vzchopilo a přes vodu. A běhalo kolem vozu. Muž zůstal omámen, až mu ruce sklesly. Což tohle je? Začal se ženy vyptávat. Což jiného? řekla. že já a moje matka jsme přirozené vědmy. Tak u nás vždycky dlávají s dětmi. Jen se nic neboj. Přirozená vědma není tak zlá jako učená. Ona jen se obraňuje nečisté síle, ale sama nikomu neobližuje.